4 oběti si v Brně vyžádal vpád okupačních vojsk Varšavské smlouvy v srpnu 1968 a o rok později brutální potlačení protestů při prvním výročí okupace jednotkami veřejné bezpečnosti, lidových milicí a armády. Mezi nimi byli i Danuše Muzikářová a Stanislav Valihrach, kteří byli zastřeleni při protikomunistických demonstracích 21. srpna 1969. V době tohoto smutného výročí přišli uctít jejich památku představitelé města Brna a také plukovník Otakar Pospíšil. Já si myslím, že to nejdůležitější, co bychom si měli pořád uvědomovat, je, že základní právo je svoboda, lidská svoboda, a že byť si můžeme myslet, že je samozřejmostí, tak tomu tak není a musíme o ní pořád bojovat, musíme ji chránit. Brněnská primátorka bude ráda, když odkaz Muzikářové a Valihracha bude stále živý, především mezi dětmi. Je to právě o nás, o rodičích, abychom našim dětem vykládali o událostech, které se děly před lety, a abychom jim vysvětlovali tu důležitost ochrany základních práv a svobod. Nedávno zavlála na brněnském magistrátu běloruská vlajka, která vyjadřuje solidaritu brněnských radní s běloruským lidem. Musíme si právě uvědomovat, že to, co se nás týkalo třeba před mnoha lety, tak některé jiné národy se může to týkat i v dnešních dnech, a je to právě Bělorusko, kde nyní se bojuje za svobodu, za lidská práva, za dodržování právního státu a podobně. Doufejme, že takové tragické srpnové dny, jako byly ty v roce 1968 a 1969, se už v naší republice nebudou opakovat. Ondřej Strachota, Televize Spolu. Cestující dopravního podniku města Brna si během prvního měsíce fungování nového systému Pípni a jeď zakoupili ve vozech bezkontaktně 205 tisíc jízdenek. Je to právě jednoduché v tom, že vy se nemusíte nějak připravovat. Vy tu službu můžete využít v podstatě okamžitě, vstoupíte do toho vozu a u označníku, který je u každých dveří, si vlastně pípnete tou platební kartou a už jedete. Pokud jedete jenom jednu cestu, tak se potom odpípáváte. Pokud ta vaše cesta trvá víc než 60 minut, tak se nemusíte odpípávat a vlastně pokračujete dál. Takže vlastně nejvíc, co je vlastně využíváno, je právě přesně to pípni a jeď. To znamená, že ten cestující vlastně pípne kartou, o nic se nestará a jede. Nemusíte se bát toho, že v případě kontroly jízdenek budete muset ukazovat pohyb a výdaje na vaší kartě. Revizoři jsou vybaveni příslušnými, řekněme, nástroji, tak, aby prostřednictvím té platební karty, která, pozor, víme to, slouží pouze jako identifikátor, si mohli zkontrolovat, zdali ten cestující si takzvaně pípnul. Zajímalo nás, zda je nějaký cenový rozdíl, když použijeme systém pípni a jeď nebo papírovou jízdenku. Vy samozřejmě máte na mysli univerzální papírovou jízdenku, to znamená jízdenku, o které se mluvilo, že vlastně jednotlivé jízdné je nejlevnější, že v téhle chvíli říkám žádný, protože vlastně cena toho pípnutí se rovná ceně označení té papírové jízdenky. Volbou na validátoru můžete zakoupit jízdenku i pro spolucestující nebo vícezónovou pro cestování dále do regionu. Marie Kadlecová, Televize Spolu. Areál brněnské zbrojovky v Židenicích dlouho chátral. Nyní ale dochází k jeho proměně. Pro mě jako rodinného Žideničáka je to skutečně velmi důležité. Já jsem mnoho let tady kolem toho areálu chodil a v podstatě jsem si nikdy neuvědomil, jak je to obrovské. Jsem strašně rád, že se v podstatě investor rozhodl, že ten areál zrevitalizuje a že do něj pustí život, protože minimálně teda vzhledem k té industriální historii celého toho areálu zbrojovky, tak je fakt škoda, že tady v podstatě 15 hektarů leželo několik posledních let ladem, a jsem skutečně rád, že se sem tedy ten život v brzké době vrátí. První budovou, která prošla proměnou, je bývalá nástrojárna. Je z ní kancelářská budova s názvem Z-Office. Už nyní se do svých kanceláří nastěhovala společnost Axians. Motivátor byl, že už jsme se nevešli do současných prostorů a v daných lokalitách nešlo rozšiřovat kanceláře, takže jsme se rozkoukli po Brně a tady ta lokalita nám vyšla jako nejlepší s budoucí možností dalšího rozvoje, ať už v této budově nebo v budoucích.
a zároveň investor nebo developer nám dovolil vlastně instalovat veškeré smart technologie, které jsme chtěli mít v naší kanceláři, vyhověl nám ve všech požadavcích. Bavíme se dál, jak naše technologie do celého areálu vlastně naimplementovat. Další budovy se v areálu zatím stavět nemohou. To ale neznamená, že by se zde nic dalšího nedělo. Ostatní budovy, které by měly být pro bydlení, tak zatím čekají na změnu územního plánu. Nicméně už tady začínají první vlaštovky a těmi vlaštovkami jsou tady veřejné hřiště a sportoviště, takže za mnou vidíte nějaké beach volejbalové hřiště, vedle bude fotbalové, jsou tady nějaké workoutové prvky, bude tady výběh pro psy, je tady prostor pro futerky a všechno tady to zázemí, které vlastně zbrojovka nabízí svým zaměstnancům, bude přístupné i občanům Židenic, bude to veřejně přístupné, je to hned vedle cyklostezky, takže věřím, že do budoucna to bude krásné místo, kde se můžete zastavit, když budete projíždět Židenicemi a můžete objevit krásy areálu zbrojovky a nyní tedy nové zbrojovky. Další výstavba je plánovaná po změně územního plánu, jsou tady nějaký první 4 hektary, které my říkáme jižní zóna, kde bude cca 40 000 metrů ofisu, 400 bytů, je tady nějaká polifunkce, plus bychom chtěli opravit i dům s komínem, který je pro nás vlastně v tuhle chvíli strašně důležitý. Je to nějaký srdce a jádro, nejenom ono to byla vlastně kotelna, která vlastně vytápila celou zbrojovku a pro nás to bude srdce celé zbrojovky, kde se budou vlastně potkávat jak lidi z ofisu, z bytů, z těch retailů, ale takový komunitní centrum. Infrastruktura, komunikace, doprava se připravuje, komunikuje se s městem a vlastně připravujeme a tím, že my bouráme, sanujeme a připravujeme to území, tak vlastně my si chystáme ty pozemky na to, aby ta výstavba začala rychle nebo okamžitě a vlastně my už vlastně pracujeme i na nějaké územní dokumentaci pro ty nové budovy, protože už víme, jak aby vypadaly, takže my si to připravujeme, jak se říká, do šupíčku, do mašliček a jakmile to spadne, tak okamžitě začínáme žádat. V budoucnu se celý areál promění v novou čtvrť pro tisíce lidí, která jim nabídne bydlení, kancelářské prostory nebo občanskou vybavenost jako bulvár, obchody, školu, školky nebo třeba cyklostezky. Jedna bude na tom bulváru, ale nebude vlastně součástí jakoby té cesty. My jsme se teďka dohodli, že ji posuneme za ten zelený pruh, aby ten cyklista byl trošičku víc chráněn. To bude ta cyklostezka, která je na tu rychlou přepravu z místa A do bodu B. Pak tady bude jedna cyklostezka, která půjde středem toho území kolem těch vodních prvků, taková klidová, popřívají budou využívat ty lidi, kteří tady budou bydlet, tak se dostanou domů. A třetí cyklostezka je vlastně podél řeky, která vlastně až se vyřeší protipovodně, tak my městu darujeme, dejme tomu 1,5 hektaru pozemku, aby mohli ty protipovodně u nás vybudovat. Ochránila se nejenom zbrojovka, ale ty protipovodně tady řeší asi ochranu 90 hektarů města a v rámci těch protipovodních vznikne vlastně cyklostezka podél té řeky, taková ta kochající se, když ten cyklista bude chtít, tak pojede podél z řeky a my vlastně u toho i budeme budovat nějaký stánky, kavárny, místa, kde si můžete sednout, odpočinout, jo, relaxovat, tak to je taková ta uklidňující cyklostezka, že budou 3. Areál zbrojovky by měl být zrevitalizován během 10 až 12 let. Z brněnských Židenic Honza Sadílek, televize Spolu. V našich životoch si zažíváme zostupy aj pády. Či už si bojovník, alebo robíš vo svojom živote niečo iné, tiež zažíváš oboje. Víťaziť je ťažké, ale prehrávať je ešte ťažšie. Ja už dávno viem, že pravého šampióna formujú jeho prehry. Každý z nás si píše svoj príbeh sám a ja ti budem rozprávať ten môj. Príbeh zo dna až na vrchol. Z vrcholu na dno a zase naspäť. Som Attila Vek a som zpátky.
Brněnští basketbalisté odehráli v hale na Vodově ulici první zápasy. Stalo se tak při mezinárodním turnaji Brno Open Cup. Po semifinálové výhře 84-73 nad slovinským Domžale zvítězilo brněnské MMCT i ve finále, kde mu byl soupeřem maďarský Pax 98-85. Je dobře, že jsme ten turnaj uspořádali, je dobře, že lidi přišli na Vodovku, viděli ten nový tým ještě před startem ligy. Myslím si, že jsme možná trošku namlsali do začátku ligy, že můžou letos vidět fakt kompaktní a zdravý tým, zdravý ve smyslu dobrá chemie. A za to jsme určitě všichni rádi. A jediný kaňky jsou ty zranění, no. Co dodat, prostě přišly zranění a pevně věřím, že to jsou nějaký bolístky, které budou v řádech dnů a aby jsme byli prostě zdraví do začátku ligy. Kouč Brna se nemohl v utkáních spoléhat na zraněného Jakuba Krakoviče s Viktorem Pulpánem, ke kterým se v průběhu finále přidal i Radek Farský. O to víc dostala prostor nečekaná posila Patrik Auda. Ten před touto sezónou přestoupil do Japonska, ale koronavirus mu cestu do země vycházejícího slunce znemožnil. Proto se v přípravě dohodl na spolupráci se svým mateřským týmem. Myslím si, že teďka tento víkend byl super zážitek, přišlo hodně lidí nás podpořit, takže to nám určitě pomohlo v těch zápasech. Zároveň vlastně minulý víkend jsme odehráli dva dobré přípravné zápasy na Slovensku proti Inter Bratislava a proti Levicím a myslím si, že nám to dalo to správné momentum, které jsme využili teďka v tomto turnaji. Liga se blíží, proto nás zajímalo, proč by se podle trenéra brněnských basketbalistů měli lidé přijít podívat na jeho tým. Měli by se přijít podívat na tým, který bude držet při spolu, na tým, který bude hrát aktivní basket, žádnýho zanděvora, budeme se snažit být prostě agresivní na obrané polovině, na útočné polovině s velkým počtem pohybu míče, tak aby jsme vytvářeli co nejjednodušší pozice a myslím si, že dneska toho byl náš útok důkazem a to si myslím, že je dobrý základ do sezony a i dobrá ukázka pro naše fanoušky. To zda bude u ligové premiéry MMCT v hale Vodova i nejužitečnější hráč Brno Open Cup se ještě uvidí. Pořád čekám na to, až se otevřou hranice. Myslím si, že teďka někdy během září by se to mohlo pohnout všechno a že bych konečně mohl odcestovat. Samozřejmě nic není jistý. A uvidíme, no, vlastně teďka od příštího týdne ta situace se bude zase měnit, takže uvidíme, jestli to zůstane stejně s těmi zavřenými hranicemi, nebo jestli se něco změní. Domácí utkání s Kolínem čeká brněnské basketbalisty v pátek 11. září. Z haly Vodova Honza Sadílek a Marie Kadlecová, Televize Spolu. K letním horkým dnům patří koupání a zmrzlina. Obojí najdete na koupališti v Zábrdovicích a ještě tím můžete pomoci. Během prázdninových měsíců zde totiž stojí stánek se zmrzlinou, který provozuje nadační fond Emil. Ten pomáhá sportovat handicapovaným a výtěžek z prodeje sladké studené pochoutky putuje na podporu činnosti tohoto nadačního fondu. I přes svůj nabitý program došli pomoci s prodejem zmrzliny i zástupci brněnských prvoligových klubů. Tak my jsme se to dozvěděli přes vedení, kteří nám vlastně napsali, jestli nechceme se tady tohohle zúčastnit a my jsme řekli, že jo, že rádi a jsme tady. My máme teď vlastně na další trasích probíhá kemp pro 21-letý až po 8-letý, ale udělali jsme si hodinku. Jelikož příklad táhne nejvíc, tak si všichni příchozí sportovci zkoušeli jak prodej zmrzliny, tak ji i ochutnali. Tak zmrzlina byla dobrá, dal jsem si jahodovou, moc mě chutnala, takže myslím, že v pohodě. Zmrzlina je výborná, je osvěžující a asi si půjdu pro další. Zmrzlina je výborná, těším se, až si dám hnedka další a je to pěkný den. Zástupci nadačního fondu Emil měli pro své jednodenní brigádníky, ať už to byli florbalisti Hetriku Brno nebo jejich ženské protějšky z florbalu Židenice, baseballisti z klubu Draci Brno, brněnští házenkáři nebo basketbalistky z Žabobřesk. Pro ty všechny měli jen slova chvály. Jsem úplně nadšený, je to skvělý a ještě když si k tomu vezmu, že máme ze společnosti Staré Sport, díky které můžeme mít tady tenhle stánek zmrzlinový, máme společné heslo sportovci sportovcům, tak si myslím, že jsme to dnes naplnili úplně maximálně do plné míry a já za to moc děkuji.
Zmrzlinu můžete na koupaliště v Zábrdovicích přijít ochutnat ještě do neděle 30. srpna. A kdyby vás tížilo, že si jich dáte více než jednu, tak nezapomeňte, že výtěžek z jejího prodeje pomáhá handicapovaným sportovcům. Z koupaliště v brněnských Zábrdovicích Honza Sadílek, Televize Spolu. Is made of stories. Every day, a new story begins. Some are forgotten, but some live forever. They never end. They become a legend. VDN Promotion proudly presents A Night to Remember. A Night with a Legend. Oči zvířete promlouvají tím nejkrásnějším jazykem na světě. Když se do nich zadíváme, nespatříme pouze živou bytost, vidíme přítele, cítíme jeho oddanou a čistou duši. Po celé republice žijí tisíce zvířat, která na svůj domov stále čekají. Útulky a dočasná péče zvířatům poskytují nejen azyl a zdravotní péči, ale také léčí jejich zlomenou duši a snaží se jim vrátit víru v nový domov. Říká se, že velikost národa a jeho morální pokrok můžeme posuzovat podle toho, jak zachází se zvířaty. Charitativní sbírka Den zvířat pomáhá zvířecím spolkům toto poselství splnit. Přidejte se a pomozte nám zlepšit život opuštěným a týraným zvířatům. Společně to dokážeme. Den zvířat. Zdravím vás, vážení diváci, jsme v Městském divadle Brno, které slaví 75 let a vedle mě nemůžu si to nějak jinak srovnat než Anna Karenina. Tak jestli si mě identifikujete s ní, tak to mě těší, protože to je moje oblíbená role. Samozřejmě, ale těch rolí je určitě hodně, které jste stvárnila. Je Anna Karenina jednou z těch těžších, nebo je to ta, na kterou budete dlouho vzpomínat? Jak vůbec vám zasáhla do života? Každopádně na ní budu vzpomínat určitě do konce života. Je náročná, ale zároveň je hrozně krásná a já jsem se s ní naprosto ztotožnila, takže to hraju moc ráda. Myslím, že je to krásný příběh. Samozřejmě, ale těch rolí bylo více. Je ta, která byla vysněná, na kterou jste budete vzpomínat, že opravdu to jsem chtěla celý život? Takhle jsem nad ní nepřemýšlela. Moje vysněná role byla Anita v muzikálu West Side Story a to se mi povedlo hrát ještě předtím, než mě pan ředitel Moša přijal do angažmá. Byla jsem tady obsazená do této inscenace jako host, takže mě se můj sen splnil hned z počátku a všechno, co přišlo, už bylo jenom krásné překvapení. Co vás vůbec přivedlo na divadelní prkno? Moje maminka hrála amatérské divadlo a od malička mě k tomu vedla. Od malička jsem zpívala a recitovala a potom moje další kroky vedly na konzervatoř v Košicích na Slovensku, potom na JAMU tady v Brně, až jsem skončila a moc ráda jsem skončila tady v Městském divadle. A jsme rádi, že nám pěkné ženy přichází do Brna a obohacují vůbec to, co se tady děje, protože divadlo to je věc, která
se nedá nějak zastavit nebo vůbec ukončit. To tady asi bude vždycky. Určitě ano. Myslím si, že ano a jsem moc překvapená a nadšená z toho, jak lidem to divadlo chybělo teď zrovna v té pauze, kterou jsme měli. To jsem ani netušila, že tak prahnou a touží potom, aby jsme už konečně zase začali hrát. Pokud se podíváme na tu dobu, kdy byla zavřená divadla, tak čím jste se zabývala? Já jsem hrozný lenoch, já jsem ležela, vařila, jedla. My bydlíme na vesnici, takže jsme byli v lese, máme pejsky, takže jsme ten čas trávili v přírodě. Už v březnu bylo krásně, takže jsme opekali klobásky na zahradě. No prostě úplná dovolená, nebýt té šílené chřipky. No. Kdyby jsme byli ženský časopis, tak se říkám, jestli držíte nějakou dietu, protože na mě by každý klobásek byl hned vidět, na vás tady vůbec. Já děkuji pěkně, ale mám dneska volné oblečení, ale teď jsme zahájili opět zkoušky na inscenaci Antonius a Kleopatra. A když jsem v pondělí byla na kostýmové zkoušce, tak jsem začala držet dietu taky. Jako bychom to neslyšeli, protože určitě to není pravda, ale každopádně, co vás tady čeká? Co bude to, co vás bude na prknech vůbec zajímat a do čeho se musíte převtělit? Tak jak už jsem to zmínila, tak děláme Shakespeareovo drama Antonius a Kleopatra. Tím se teď zabývám i textově, protože samozřejmě ta velká pauza předtím je náročná. Člověk si musí hromadu textů zapamatovat a pořád opakovat, aby nevyšel z cviku. No i tak jako duchovně tu roli musí mít pořád v sobě, než ji vypustíme do světa. Řekněte, sledují nás také mladí lidé, kteří chodí ještě do školy a ti kolikrát řeší, jak si zapamatovat látku na danou prověrku a vy se naučíte 2 hodiny textu, tak je na to nějaký fígl? No, u nás je to asi trošku jiné v tom, že například mně se ty texty hodně spojují s fyzickou akcí, takže já kolikrát třeba, když zpívám píseň a netancuji u toho choreografii, tak zapomínám text, jo? A to stejný je i s textem činoherních rolí. A jinak pořád memorovat, opakovat, no. Takže kdybychom vám teď řekli, ať nám řeknete nějakou repliku z nějaké role, tak se to říká hůř, než když člověk stojí v kostýmu a na jevišti. Ano, říká se to hůř, ale když si představím tu akci, tak si vzpomenu. Když se podíváme do budoucna, tak samozřejmě divadlo vám hodně zaplňuje život, ale je také něco dalšího, co je koníčkem, nebo když vezmeme celkově, lidský život není jenom herectví, když to řeknu tak. Tak trošičku hraju golf, to mě hodně baví, teď jsem na to chvilku měla víc času. Začaly růst houby, to taky miluju, tak jsem schopna jít za den i 3x do lesa, se podívat, jestli náhodou mezi mojí první a druhou návštěvou nevyrostly. Jaký jste odborník na houby? Já poznám jenom babku a bedly a víc nic. U nás rostou, teda ono jich roste víc, ale já sbírám taky jenom asi 4 druhy, nějaké ty praváky a ty modráky a bedle a babky. Takže to, co znáte, to, nemusíme co znám, se bát o vaše zdraví. Ne. I když každá houba jedla, některá jenom jednu. Ano, pravda. Zatím ještě jsem neotrávila ani rodinu, ani sebe. Tak to jsme samozřejmě rádi. Ani například na jevišti jste neměla tu čest někoho otrávit? Otrávit ne. A zabít, možná jsem chtěla jednou zabít někoho dýkou, ale k tomu nedošlo. Myslím, že ne. Já jsem byla většinou zabita. Ale už jsem dala pár facek. Každopádně, ale když se vrátíme k tomu divadlu, k těm rolím, tak je to těžké vcítit se do určité role a pak z ní vyskočit a být znovu sama sebou? Já si myslím, že jsem sama sebou i v těch rolích. Že jenom používám ty emoce, které zrovna v té situaci jsou patřičné a přísluší té postavě. A pokud to tak není, tak se v té roli necítím komfortně a nejsem v ní. No. Mě právě napadá už zmiňovaná Anna Karenina, tak ta hodně je to o těch pochodech v hlavě. Tam asi člověk nemůže jen tak vyjít a říct si, je to za mnou a už zase je to něco jiného. Ale jo, víte, že jo, ono to, člověk, když to prožije na tom jevišti, já nevím, jak to mají diváci, možná podobně, tak se toho zbaví, jako kdyby, že si to tak jako
jako když máte velký smutek a vyplačete se. Takže já nemusím potom už nějakou dlouhou dobu se z toho dostávat. To je okamžitě pryč, ten stres. Máme tu půlkulaté jubileum městského divadla, tak co byste mu popřála minimálně do další 75? Tak hlavně, ať nám náš pan ředitel Stanislav Moša dlouho vydrží, ale on má pevné nervy, tak já myslím, že on to s náma zvládne. Je to poznat na zkouškách, že má pevné nervy. Ano, je skvělý, skvěle to vede. A přeju nám, aby nás to pořád bavilo, což u sebe se nebojím, protože to opravdu miluju z celého srdce a myslím, že mi kolegové taky, že nás to velmi baví. A věřím, že se to přenáší i na diváky a proto k nám tak rádi jezdí a chodí. Je to ostatně vidět i dnes, kdy je tady plno lidí, kteří přišli se s vámi pozdravit, rozdala jste nespočet podpisů. Celkově je to ale asi příjemné, když může večer například bolet ruka od počtu těch podpisů. To zas úplně tak ruka nebolí, je to strašně příjemné, ano. Já kolikrát jsem na rozpacích, protože je to takové, až jedna holčička asi 14 leta se nám rozplakala, že nás vidí, tak mě to dost vzalo. Říkala jsem si, my jsme přece taky jenom normálně holky z masa kostí. A spojují si vás lidé i s vašimi rolemi? Oslovují vás podle těch rolí, anebo znají vaše jméno a oslovují vás jako vaši osobu? Protože doktor Covák by mohl vyprávět z nemocnice na kraji města. Ještě se mi nestalo, že by někdo nevěděl, jak se jmenuju. Opravdu, naši diváci nás znají, podle mě. Každopádně asi je to jinačí pocit, když stojíte na jevišti a máte takový odstup od těch diváků a tady naopak je máte přímo, tak říkajíc, na vlastní kůži, tak je to asi jinačí, když jsou vedle vás a nejenom koukají na to, co děláte. Myslím, že to není velký rozdíl a obzvlášť třeba jsou instanace, například ta Anna Karenina, kde jsme úplně blízko. My jsme u těch diváků zhruba tak, jako jsem já teď od vás v některých scénách. Takže opravdu člověk, když potřebuje, tak si musí udělat ten okruh té veřejné samoty a být v té roli. A takhle, když je to takové kontaktní, že zpíváme písničky pro diváky, tak naopak je příjemné, že jsou blízko, že jim to můžeme zpívat takhle do očí. A je to složité, když člověk je na pódiu a pak jsou ti diváci, anebo například, když té Anně Karenině vcházíte vlastně i lehce mezi ty diváky, tak musí tam člověk jednat jinak? Spíš ta koncentrace je náročnější, protože samozřejmě, když mám vypjatou scénu a klečím před někým, kdo má třeba žluté ponožky, tak mě to trošku vyruší, za což ten dotyčný nemůže, že ano. Ale vnímnu to a zamyslím se nad tím, že má žluté ponožky, takže spíš je to o mně, že se musím prostě koncentrovat já sama na sebe. A že člověk musí dávat pozor, aby se v scéně, kdy má být vážný, tak aby se nerozesmál zrovna, protože naproti sobě má někoho, kdo má například žluté ponožky. Tak diváci nás nerozesmívají, to jsou takoví kolegové, kteří, když to samozřejmě je možné a nějak to nezničí to představení, tak jsou kolegové, kteří rádi dělají tyto věci, že mají čertíky v očích a jsou takoví smíšci, že rádi rozesmívají kolegy, to se stává. Ale diváci to mají rádi, když se opovrám. Když vezmeme, kdo tedy je takovým smíškem městského divadla? Tak mám jmenovat? No tak kolegové, kteří často hrají komediální role, jako třeba Míša Isteník, ten si v tom opravdu libuje. Myslím, že ho to velmi baví. Potom teď mě nenapadá nikdo jiný než on, protože ten v poslední době mě hodně rozesmíval při Beatles například. Ale třeba i Viktor Skála a různí. Takže i když se hraje role, kdy člověk musí být vážný, tak vzadu je určitě veselo. Ano, ale většinou se to děje opravdu jenom v komediích, sice třeba při vážných scénách, já nevím, typu hádky, ale když je to v komedii, tak se to snese, když se člověk odbourá. Tak já děkuji za rozhovor a přeji plno krásných rolí, jako například Annu Kareninu. Děkuji moc krát, hezký den, děkuji. Tak to byla další návštěva v rámci 75. narozenin Městského divadla Brno. Jak sami můžete vidět, určitě na co koukat v tomto divadle, tak přijďte taky se podívat na některé představení. No a nebo sledujte také televizi Spolu, budeme vás informovat o všem, co se v tomto divadle šustne.